zatím pro mě asi jeden z největších zážitků tady ve Slavii. Musím říct, že když mám třeba špatný dny a jdu spát, tak si ještě pouštím nějaký záznamy z toho, třeba ten můj gol, na ten asi nikdy nezapomenu. A třeba oproti Béřovi nebo Kolimu, říkám, nemám tolik zážitků ještě jako třeba oni, a tak to řadím pořád hodně vysoko. Těžko říct, protože co si tak vzpomínám, nebo co tak vím, tak to finále bylo rozdělené divákama půl na půl a víceméně mě přišlo, že jsme tam měli domácí atmosféru, takže, ale samozřejmě jako Eden je Eden, takže určitě je mnohem lepší hrát čtvrtfinále doma než venku. Jo, tak to je okamžik toho losu, takže mohlo se to stát v semifinále, v finále, teď je to čtvrtfinále. Hold, to je daň za to, že to je pohár a losuje se to, takže jako škoda pro asi český pohár celkově, že jeden z favoritů vypadne už takhle brzo. No. Musím říct, že to tak mám nastavený vlastně i jak v Evropě, tak tady v poháru, že každý zápas se hraje o něco a je to takový, že ta taktika je spíš taková, nebo vypadá to tak, že ten fotbal, nebo někdo musí prostě vyhrát, takže nikdo nezaleze, hraje se na výhru, každý chce uspět, každý chce vyhrát, takže je to takový otevřený fotbal, myslím si, že celkově tak pro diváka ten pohár je atraktivnější, nebo ty zápasy jsou atraktivnější.